Hezké dobré ráno, vážené dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal na dnešní akci, která nese v krásný název, a to Hanácký den. Ten si pro vás, dámy a pánové, připravil ve spolupráci Dům kultury Kroměříž, město Kroměříž a Základní umělecká škola Kroměříž. Vítám vás také, dámy a pánové, v krásné podzámecké zahradě arcibiskupského zámku, kde bude probíhat až do odpoledních hodin kulturní program. A na velkém náměstí zde v Kroměříži je pro vás během dnešního dne připraven jarmark, takže tam určitě také zavítejte. Dámy a pánové, akce je pořádána na podporu hanáckého folkloru ve městě i jeho okolí formou prezentací souborů, krojů, zvyků a regionální gastronomie. V bohatém kulturním programu dnes vystoupí dětské i dospělé folklorní soubory z blízkého okolí a chybět nebude ani dechová hudba z Dounečanka, která vám již dnes hrála a hrát ještě bude. Uvidíte také, dámy a pánové, zde na pódiu paní Václavu Navrátilovou z Břestu, která nám pod motem Hanácký kroj, to jsou naše kořeny, předvede ukázku oblékání hanáckého kroje. Hanácký folklorní spolek zde představí novou knihu, která nese název Hanácký lidový oděv, autorek Bronislavy Milé Bečákové a paní Markéty Hnilicové. No a dámy a pánové, já si myslím, že se máte určitě na co těšit. Ale nyní jim ještě dovolte, dámy a pánové, přivítat tady na pódiu nebo pozvat sem za mnou vzácné hosty, kteří by vás také rádi pozdravili a kteří dnešní Hanácký den zde v Kroměříži oficiálně zahájí. Dámy a pánové, dovolte mi pozvat sem za mnou na jeviště pana Jaroslava Němce, starostu města Kroměříže. Stejně tak... Ano, pan starosta to měl i s fanfárou. Pane starosti, jestli se neurazíte, já si dovolím pozvat i další hosty a potom vám předám slovo. Dámy a pánové, přivítejte na jevišti také pana Pavla Sedláčka, ředitele Domu kultury Kroměříž. Ano, dámy a pánové, jak si můžete povšimnout, pan ředitel si to vzal z gruntu takzvaně, krásně se nám oblékl do kroje. A dovolte mi přivítat také třetí hosta a tím je pan Jiří Uhlíř, ředitel arcibiskupského zámku. Dobrý den. Tak, já děkuji za milé přivítání a nyní předávám pánům slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, já jsem rád, že vás tady můžu za město Kroměříž přivítat. Co nás dneska čeká? Čeká nás tady spousta krásných krojů. Když se podíváte na nás tři, tak my jsme v podstatě taky takový kroje. Toto je volný sobotní oblek starosty, toto je běžný oblek ředitele Domu kultury. Sice musí vstávat každý den o hodinu dřív, ale je spokojený. Tady pan ředitel ze zámku, ten má běžný zahradnický úborek, tak jak tady pracuje ve všech těch zahradách a krásně nám je zvelebuje. Takže já bych vás chtěl po těch dvou letech opět přivítat a myslím si, že toto nové prostředí, ve kterém jsme se dneska sešli, je opravdu krásné, důstojné. My sice vidíme jenom dozadu do zahrad, na rybník, vy to máte s tím krásným výhledem na Kroměřížský zámek a myslím si, že i všichni, kteří tady dneska budou vystupovat, se tady budou cítit dobře, stejně jako vy. Musím zaklepat, že zatím počasí nám drží, začátkem týdne tam ještě bylo pár kapek na sobotu, ale snad je to všechno pryč, takže dovolte mi za město Kroměříž, které je jedním z organizátorů a potom hlavně chci poděkovat, že došlo ke spojení arcibiskupského zámku v Kroměříži a Domu kultury, kteří se na této krásné společné akci podílí. Takže dovolte mi ještě jednou všechny vás tady přivítat, ať se vám tady dneska moc líbí. Myslím si, že ten program, který je i u Dlouhého rybníku, je tam ta nachystaná ta krásná premiéra na náměstí Trhy. Pokud by tady měl někdo děti, ještě určitě jde projít přes pionýrskou louku do Vaku, kde je dětský den a další spousta atrakcí. Takže myslím si, že všichni si tady můžeme strávit krásné dopoledne a odpoledne. Takže ještě jednou dobrý den, ať se vám tady všem líbí.
Dobrý den, za Dům kultury. Já trošičku pana starostu opravím, on si myslí, že to se obléká zhruba hodinu. Tak já vám řeknu, že jsme to oblékali 3 minuty a nařídili jsme z Dounečance zahraje ještě jednu písničku. Takže toto je za 3 minuty. Jestli jsou tady znalci krojů, odpusťte, že nemám řemen. Paní Navrátilová ho má, ale bohužel, nevím, jestli možná jsem těhotný, vypadá to na 6. měsíc, takže už jsme to nedopli. Takže odpusťte mi, velice prosím za odpuštění. Jinak moc poděkuji samozřejmě jak panu starostovi, tak panu Uhlířovi. Jsme rádi, že v tom krásném prostředí tady můžeme vystupovat. Já si myslím, že to má obrovské kouzlo. Ten váš pohled na zámek, jak říkal pan starosta, vám opravdu asi teď závidíme, ale nebojte, za chvilku jsme mezi vámi, takže se budeme dívat úplně stejným směrem. Ať se vám to líbí, počasí vyjde, to bych skoro mohl snad zagarantovat téměř. A předám samozřejmě slovo taky panu Uhlířovi. Vážený pane starosto, vážený pane řediteli, milá zahradní kroměřížská společnosti, vítejte v Podzámecké zahradě. My jsme se rozhodli u příležitosti vlastně obnovy rybníků a vodotečí uspořádat zahradní slavnost. A protože vlastně do Podzámecké zahrady se vrací díky vodě život, tak věříme, že se to bude vracet i život, co se týká kulturních akcí. A vlastně zahradní slavnost je takovou prvotinou. Doufám, že bude mít tradici. A musíte si, ale aby měla tradici, tak si musíte najít a oblíbit. Snažíme se pro vás udělat vše, abyste se u nás v zahradě cítili jako doma. Tak někde mezi nebem a zemí, prostě v Kroměříži. A proto jsme si připravili nejenom zahradu, ale také vracíme zpátky na dlouhý rybník lodičky, můžete se svést. Můžete se nechat svést také kočárem s koními, s dětma. Můžete si zahrát hry v zahradě, nebo také například okoštovat něco ze specialit, které jsme si pro vás připravili. Je to například hanácké políbek, nebo sen biskupa Karla, nebo steak pana Stréca Křoupala a další pochutiny určitě najdete vedle sali terény. Můžete se také přijít podívat na zámek, je vyzdobený. A zahrada, podzámecká zahrada je volně přístupná. A zahradní slavnost je dělaná také na podporu údržby podzámecké zahrady. Je k tomu otevřen transparentní účet, který je 5×10/2700. Budeme velice rádi za váš příspěvek. Děkujeme také městu a Domu kultury za spolupráci. Velice si ji vážíme, hledáme ji. A myslím si, že kde je snaha, tak je i cesta. Moc si toho vážím. Také bych chtěl poděkovat na závěr i Jardovi Reichmanovi, který vlastně dělá tady techniku a pódium a zvuk, protože nebýt jeho, tak takhle pódium tady není, nestojí. A moc si toho taky vážím. Nevím, jestli tady někde je. Tady je. Jardo, děkujem. No, a pevně věřím, že v zahradě se vám bude cítit lépe než třeba na náměstí na Velkém, byť je krásné, protože zahrada je život. A tak vás tady vítám, ať je tahle zahrada místem setkání nejenom dnes, ale i nadále. Krásný den. Tak, dámy a pánové, ještě jednou děkuji našim hostům za krásné zahájení dnešního Hanáckého dne v Kroměříži a já si myslím, že můžeme přejít pomalu do kulturního programu. Pánové, děkuji.